Tis lidí, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsme tu zase plný tým, ale nejsme jenom plný tým, jsme něco víc než plný tým. Jo! A je tu s náma i Richarder! Richarder! Nazdar! A dneska co mám dělat? Dneska si trošku zajezdíme, zaprdíme. A zahulíme, uvidíme. Uvidíte tak nějak kousek našeho dne. A půjdeme potom, až půjdeme po mostě, tak půjdeme na to, na Chiliho. To vám ještě nesmím říkat, co je. To se dozvíte v průběhu videa. Mega, mega, ty na Chiliho! Chili! Skvělý! Ja! Nice. Bacha auto. Nevadí. Prdelky. Oj, dobře. A počkej, Ryšia. No. Chili ho! Chili! Radegast! Ja! Jsme našli místo, to možná příště natočíme přes spávačku nebo prozkoumávačku. Jo. To je ono. Ano. Já se bojím. Je to prostě dům. Jo. Tak čau. Dvoupatrovej! Já vás němku. Takže tohle bude konec videa, doufám, že jste se udržili, no, tak můžete jít třeba na naše příští, na naše minulý videa, se kvůli, jestli jste ještě neviděli a... Ale to bude dělat první nebo druhý video. Ne, to je to bude... Tohle bude druhý, protože bude ještě challengeový den, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, nejlépe sdílejte, pokud jste dobří a pokud se mnou chcete hrát Fortnite, tak napište do komentářů. Čau.